Ahoj, lidé dobří. Tentokrát potřebuju vaši pomoc. Budu vás moc prosit, držte mě palce. Byla jsem postavená před výzvou postavit perníkový betlém. No. A já jsem tu výzvu přijala a jdu do toho. Uvidíme, zdaří-li, nezdaří-li se. Ale uvidíte, co udělám. I to, co kdyby se to náhodou povedlo, i to, kdyby se mi to nepovedlo. Tak, jo. Zase stín. Použiju těsto na perníčky. 50 gramů másla, 3 vejce, 1 lžíce kakaa, 3 lžíce medu, 1 lžíce sody, 560 gramů hladké mouky, 4 lžíce rumu, 2 lžíce perníkového koření, ne prášku do perníku, perníkový koření, a 300 gramů cukr moučka. Tak. Zase s váma budu takhle vexlovat. A jdeme na to. Jdeme zadělávat. No a to potrvá drobet díl. Nejdřív si to měchačkou takhle před. No. Předprodělám, to je slovíčko. Novotvar. No a pak do toho budu muset rukou, aby se to pěkně všechno spojilo. Tak, těsto už se spojilo, tak si ho přemístím na prkno a ještě na tom prkně ho pořádně prodělám, aby tam nezůstávaly takhle ty kousíčky másla jenom na jednom místě. Ať se to pěkně všechno rozprostře po celém těstě. Ty naše báby a prabáby. Proto oni byli tak fortelní ženský. Neměli žádný roboty, měli jen svý dvě ruce. Teď už vypadá těstičko pěkně, už se mi nikde neukazují kousky másla. Tak, no, tak. Buď tam. Už jsem to jednou ukazovala. Co moje babička a pratetička dělali, když dělali takováhle těsta. Tak. A bum ho, tohle dělali.
A mně se to tak líbilo a teď se mi to líbí taky. Tak, bácinky, bácinky. Úhlednej váleček si uděláme. Tak. A kdo mi vypne kameru? Nikdo. Já jsem na všechno tak sama. Jo. Tak, pytel igelitel, pěkně, na těstíčko. Tak. A do druhého dne, do lednice, uležet. Než se to těsto uleží, tak jsem si udělala další přípravu. Tady jsem zaštrachala a mám tady vykrajovátko, které jsou původně na perníkovou chaloupku, ale myslím, že mi to půjde použít i pro ten betlen. No a tady samozřejmě jedna větší a jedna menší hvězda, nevím, kterou použiju. Stromeček, zvoneček, to taky nevím, jestli a jak použiju. Hvězdička, třeba okýnko. No. A šablony figurální. No. Tak uvidíme, jestli se mi povede tím bílkem aspoň takhle vykreslit. Protože já se musím držet velikosti k tomu domečku. No. No, když to nepůjde, tak si budu muset vyrobit šablonu na větší domeček. Nedá se nic dělat. Ale nejdřív vyzkouším tady tohleto, tak uvidíme. Tak jsem si ukrojila kousek těsta, vidíte, jak je nádherný, krásný těstičko. Tak. A teď si z něj vyválím plát. Udělej si pořádek na pracovišti. Ten plát by měl být silný 3 až 4 mm. A jdeme vykrajovat. Tak nejprve si vykrojím štít. Do štítu si vytvořím okýnko.
a ten štít si přenesu na plech. A protože na tom prvním štítu potřebuju něco jako bránu, tak mi poslouží tenhle měsíček, tu bránu vykrojit. A ten měsíček použiju jako perníček. Tak, přední štít, zadní štít, podložka, bočnice. Pečeme na 180 stupňů zhruba tak 8 až 10 minut. Nic nepřipomněl. A já jsem neudělala to důležitý. Potřít studenou vodou. Všechno pěkně potřít studenou vodou. První díly máme upečené. Bráno je drobet na křivo, ale to se mi halt bude muset odpustit. No. Příště to bude lepší. Jdeme vystydnout. Tady mám povykrajovanou tu drobotinu, střížku a ostatní drobnosti. Tak, drobotina je taky upečená, tak zatímco nám perníčky budou stydnout, si uděláme polevu. Tady mám 150 gramů prosátého cukru, moučkového. Přijde do něj jeden bílek. A citronová šťáva, já bohužel švindl citronek. A teď budeme usilovně míchat a míchat a míchat, až si z toho všeho vymícháme tu polevu. Tak, polevu máme pěkně vymíchanou a můžeme přikročit k tomu nejhoršímu. Jedna klepení toho chléva a druhá k kreslení těch postaviček. No, to jsem na to zvědav. Ten mi do toho tady pindá, hlídač jeden a já musím vytvořit Ježíška.
No a jak mu tam teď udělám tu peřinku nějakou? No, teda nevím, jestli je to k poznání, ale měl by to být Ježíšek v jesličkách. A tady tyhle ty boční stěny toho chléva, ty jsou jednoduchý. No, boční stěna chléva, takhle na výšku to bude. Teď musím ustřihnout špičku, abych měla větší otvor na tlustější čáru. Tady máme podestu, tam budeme stavět. Tam budeme stavět. Já jsem si to pomuchla, látrala. To jsem tomu dala, to jsem tomu dala. Chlév je drobet nakřivo, ale stojí. Jdeme pro střechu.
Jedna střecha, druhá střecha. Já vás napínám a natahuju, co? No jo, no. Od mých prostředních mladých jsem dostala takovýhle šikovný udělátko. To se mi teď náramně hodí. Nazdobím tady ty bočnice. Tak a teď si připravím maltu na střechu. Střechu začistím. Tak. A zase musím doplnit maltu. Ale kde mám Ježíška? Kde mám Ježíška? Tady mám Ježíška. Tady mám Ježíška. Tak. Nahoru přijde kometa. Tam budu muset asi ještě přidat, viď? Máš málo. Přidám.
A zase musím doplnit maltu. Stojíš rovně? Zdá se, že ano. Ukaž se ze všech stran. Tak musím přidat panu Marii. K Ježíškovi hezky. Hezky k Ježíškovi. No a nakonec svatého Josefa, ať máme celou svatou rodinu pěkně pohromadě. No. Snížek taky ze strany.
Tak. A došla Malta. Tak, stojíš rovně. Nebo se mi krásíš? Ještě doladit architektonický minima. Tak, a náš finální výrobek je hotov. Betlém z perníku. A spíš betlémek. Malý vydání, ale malý, ale naše. Tak se na to podíváme. Ze všech stran. Pěkně pomalonku. Vytrlek zaostřuje. Tak. Tak. A je. Hotovo. Lidé dobří, hotovo. Perníkový betlémek. Tak. Požehnaný advent. Ahoj.